Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na mém kanále ze série BA Pro. A takhle na začátek, omlouvám se, že jsem skončil video, předešlé video, rychlejš, než jsem si uvědomil, že vlastně ještě by jsem to měl vrátit sem, takže za to se předem omlouvám. A druhá věc, info o mém kanále. Tentokrát najdete na mém Discordu, Discord je v popisku videa, takže se připojte prosím tímto. Tam bude vycházet veškeré informace o tomto kanále. Nebudu to zveřejňovat sem do popisku videa, bude to čistě jenom na Discordu, jo? Takže pokud máš možnost, připoj se, bude tam, kdy vyjde video, jestli vyjde video, nevyjde video, hlasování o ligách, do kterých jako byste chtěli, aby jsem šel, je to jak tady, nebo ve FIFA potom, takže to by bylo na začátek všechno. Takže nezapomeň odebírat teda můj kanál, pokud jsi novej, dej like, komentář určitě a připoj se na Discord, bude v popisku videa, toť vše. No, co říct ještě dál, minulý zápas jsem určitě teda jako nevychytal, měl jsem rozmluvu po zápase s trenérem, trenér mě dneska snad znovu postaví. Trénovali jsme nějaký chytací manévry a tak dále. Asistent trenéra mi vysvětlil postavení a takovýhle věci ještě a tak dále. Takže uvidíme, jestli se zlepším. A teď k tomu minulýmu videu. Potom mi přišly věrnostní body. Vlastnostní jakoby do stromu. Takže se na to podíváme ještě. Určitě bych potřeboval zrychlit to přesouvání. Což by mělo být tady. Takže to si asi určitě tam narvu teďkon. Bytost, rychlost, agresivita. Dáme to. Jo, dáme tohle. Tak, to by byly využitý perky pro dnešek. A nebudu to dál okecávat, zdržovat. Jdeme na to. Tak tady nějaký týdenní, dobrý, reflexy, jasný, trošku se to přiblížilo. Tak jo. Dobrý, tak to vypadá, že můžeme jít na to. No. Tak jo, jsme domácí, tak to musíme zvládnout, takže držte palce a jdeme na to. Tak jo, již tradičně budem koukat na zápas, když se něco bude dít, tak to předám ke mně na brankáře. Pěkná první střela. Začali jsme aktivně, což je super. Uvidíme, jak to půjde mně. Snížil jsem trošku čas třetiny, dal jsem to z 5 na 4 minuty, je to něco rychlejší, takže uvidíme, jestli nám to bude takhle vyhovovat. Pěkná první střela. Mám první zákrok.
Jinak chci poděkovat za minulé komentáře pod videem, pod minulým videem od všech. Jsem rád za každý komentář, beru to na vědomí. S chybama se člověk učí, že jak se říká, takže to vyzkouším a určitě jsem zvědavej na komentáře, co budete psát pod toto video. A jinak jak hodnotíte včerejší zápas na švédských hokejových hrách, já myslím, že zase dobrý. Langmeier, hezky. Je tam. Langmeier včera teda jako chytal úplně zázračně. I v mém videu, pokud jste neviděli, tak se určitě podívejte. Zdevastovali jsme Švédy. Takže, docela dobrý zápas, no. Další zákrok, dobrý. Si tak. Up along the wall on the right side and into the attacking area. Close save. Sometimes you make a good shot and you just get beaten by the goaltender. Další zákrok jsem si připsal. Takes it to the front and that's blocked away. Takes a shot. Jinak všem přeju krásný pátek. A vy, kde jste ve škole nebo v práci, tak ať vám všechno vychází dneska. No. A samozřejmě hezký víkend. Samozřejmě zítra a v neděli. Zítra a v neděli vyjdou videa z České republiky, ze švédských hokejových her, takže se určitě máte na co těšit. A tak no. A jak jsem říkal na začátku videa, veškeré info teďkon ohledně videí a tak dále, bude na tom Discordu, takže pokud máš Discord, tak se určitě připoj. Když ne, tak si ho zkus založit. A bude dole v popisku videa. No, tak první třetina vychytaná. Vedeme 1-0, což je dobře. A uvidíme, jak to půjde v druhé třetině. Tak jo.
period number one. We'll drop the puck on the second period in just moments. Takže tady nějaký info, stopni si to již tak a jdeme do druhé třetiny. Hezky. Tak jo. Jdeme 2-2. Takže koukám, že asistent trenéra a trenér na mě docela zapůsobil. No. Trénink taky mi dodal dost, takže... Nechci to zakřiknout, ale... dorážka. Takže jsem to zakřik. První střel jsem chytil, druhou už ne. Ale... Dobře, no. Takže opět čisté konto není. Ale... I tak si myslím, že jsem se o kapinku zlepšil od minulého videa. Hezky. Nám to tam dneska padá. Nevím, jak se tato soutěž počítá. Jestli jako to je, kdo vyhraje. Tak jako je to třeba ve fotbale, že jo? Na lize mistrů, kdo dá víc gólů, vyhrává, postupuje. Netuším, můžete napsat do komentářů určitě. Ale vidíme, no, jestli postoupíme, nebo nepostoupíme, nebo... Vidíme, no. Hezky. Hodně pěkně mi. Dneska brankář Eisbaden Berlin docela neschopný, stejně jako já v minulém videu. Tak teď se vyznamenal, no dobře. No. Teams are ready to go and we're about moments away from puck drop. Já to na kroku. To ne. Brankář z Bárenu. Mám připsaný další zákrok, to je dobře. Trošku se zlepšila ta rychlost, bych řekl. Jo, mají chyba, to vím. Takže Eisbaden snižuje na 4-2. Puck
is dropped and we are back underway. Takes the feed from the left side. John Bass slides the puck against the wall. Myslím, že jsem se ale fakt jako kapinku zlepšil, no. Nechci se pochvalovat nebo chválit, ale myslím, že je to o něco lepší. Here's a short pass to Reichel. John Bass looks to move the puck from their own end. Here they come on the attack. Play whistle dead, offside the call. Puck is dropped, play resumes. Tyčinka. Ty rohy, ty vole. No, nevadí. Najížděl jsem s tím, ale ještě to jenom o gol, 4-3. To zase bude něco. Tak jsem se přechválil, takže se omlouvám. Ups. Ty vole, 4-4, teď se nedává pozor, ne? Ach jo, tak to jsem posral úplně tohle šutinu, no, v poslední chvíli, toto se omlouvám. No, tak budem bojovat zase od znova, no. Je to se nějaký statistiky. No. Jdem na pokračování. V tom posledním gole jsem nedával pozor, to se fakt omlouvám. Jsem koukal někam do větru. Tvé ten poslední gol, jo. No. Jako je to za volantem, nehraješ si s telefonem, tak to platí možná i tady. Jedno podívání na telefon a hned je z toho gol, sakra. Nice zone entry from the middle.
John Bass gains a hold of possession. They're picking up steam through the neutral zone. From one point man to another. Hangs on to the puck. To měl na dost, jo, chlapec. Berlin's got a hold of it against the wall. Boychuk's got it into offensive territory. Receives the pass. And he comes up big with the stick save. Úspěšný zákrok, úspěšná přihrávka. Dobrý. Hezky. Je tam. Super. Past the midway mark in this period. 9 minutek do konce. Je. Berlin's got the puck against the half wall. Takes the pass in the offensive zone. Snaps it onto the net. Stones him in front. Struggle on the boards. Passes up ahead from the left wing. Cuts into the paint. And he breaks up the opportunity in front with a poke check. Slides the pass over to Boychuk. John Bass gets the puck near the boards. Taken along the wall by Smerik. Takes the feed into the middle of the ice. And uses the length of his stick to knock that puck away. No, už ani nemluvím radši. Vždycky něco. Good reach of the stick to knock the puck away. Poseru puck. Ní zákrok. Moves the puck from off the bank pass. Great defensive effort with the stick. Denied by the puck stopper. Yeah, he makes a nice save here with the glove as you mentioned, but he's able to hang on. Yeah. Není to žádná sláva, já vím. 4 góly vypustit je ostuda. Ale pořád lepší než minulých 9 fíků. Takže o něco zlepšení možná. Uvidíme, ještě není konec, no. Vím. Tak jo, dámy a pánové, tohle je konec. Sice jsme prohráli, ale myslím, že jsem se o něco zlepšil. 9 fíků jsem nedostal, dostal jsem jen 4. Asi nepostupujeme. Tady nějaký pozdravení, děkování, myslím, že to přeskočím. Skočím rovnou do toho menu. A tentokrát to nevypnu, nebojte. Tady se podíváme, co nás čeká a nemine. No. Žádná sláva to asi nebyla, já vím. Ale vyhráli jsme aspoň. Hmm.
co malinko mi přibylo. Tak sledujících plus 810, to je dobře. Tak jo, takže to by bylo tady. Uvidíme, co se stane. Nic, odsimuju to s váma do další nějaký, do nějakýho infa. Trénink mimo a super. Jasný. Samostatný, jasný. No něco se zlepšujeme, no. Tak uvidíme, jak to půjde všechno dál. Dobrý. Jsou nějaký ty informace, no, tak. Tak, nový rozhovor. Tak, co po nás chceš? Tak já mám špatné zprávy, jde o tu pozici. No, tak povídejte. Puuu. Jo, tak dáme tohle zase. Dobrý, tak se na to jdeme vrhnout. Tak jo, to je zase nějaký info. Jo, to je dobrý. Tak jdem na strom dovedností. A teď teda držení puku. Nechci práce z holí. Taky nezdatnost. Tohle je spolehlivý, odolnost a výdrž. Tohle předvídavost, skrost slony. Tady je bytost, rychlost, agresivita určitě ne, tak bytost dáme. Tak jo, tak to bych měl. Tak, se ještě podíváme tady dál. A, agent. And just because he didn't make some of those opportune saves in the Champions League, look, he's a young player in a league that has the best teams from all around Europe. So I think part of it is I can rationalize why he didn't have the best lights-out tournament he would have hoped for. And you look at his draft stock taking a hit as a result, but I'm telling you, he's a good goalie. He's a very good goalie, in my opinion. And someone's going to take a chance on him and get themselves a top-notch goaltending prospect and probably a top-notch NHL goaltender down the road. You watch. I'm telling you. Listen to me. I know a lot. There's a me and James. There's an Ian Cebulski. Trust me. Time for a break. We've got much, much more on this one. A se s váma chci dostat nikam k tomu draftu, no. Pomalu to stoupá, jo, dovednostní body. Tady dialog přidá na úspěch. A teď potřebuji držení puku, práce z holí, přihrávky, vypíchnutí, kontroly puku, tady jsou reflexy. Tak jo, tohle ještě dáme. Něco. Tak. Zkusím možná zastavit simulaci. A přejít do nějaký větší události. Uvidíme, co se stane.
Tak jo, takže tady máme nějaký pořadí. Takže uvidíme, když tak si to stopněte. A uvidíme teda, co bude dál. Tak jo, dámy a pánové, dostali jsme se nejspíš do... I never really know how much they get out of the interviews. Maybe a nugget here or a nugget there. Čekáte důležitý zápas, jak se připravuješ, snažím se pracovat. Yeah, I mean, putting a lot of stock, obviously, in that particular case, and we'll wait to see if that ultimately comes to light. Tak jo, tak dáme tohle. Blbý. Tak. Co bych dělal? No, tak uvidíme, jestli projdu do Anaheimu. Uvidíme. So as we get closer and closer to the draft, and look, from a goaltending standpoint, I'll tell you what, if you want to find somebody late round that you could really take a flyer on, and I don't think you're taking a flyer, but if you could find this kid late, jump on him. His stock took a hit this year. I think they expected more. I think a lot of people thought coming into this year he'd be looking at a much higher selection. Tak jo. Je tady draft. První kolo. Anaheim. Tak jo, dámy a pánové. Vítejte v klubu Anaheim. A to je asi tak pro dnešek vše. Tak jo, to je fakt pro dnešek, dámy a pánové, vše. Proběhl draft, jsme v týmu Anaheim a zbytek si ukážeme v příštím videu. Takže díky za sledování a u dalšího videa. Čau!